Dobrý podvečer. Vítám vás při druhém našem živém vysílání z Hradecké hvězdárny. Jmenuji se Martin Chvasta a provedu vás opět po noční obloze, tak jak bychom ji tady mohli pozorovat. A vyměním se tady s kolegyní posléze, která vám ukáže souhvězdí, které zrovna v současné době nad vašimi hlavami by se objevilo, kdyby byla jasná noc. Nejdříve se vrátíme k objektům, nebo k jednomu objektu, o kterém jsme mluvili minule. A to je kulová hvězdokupa M13 souhvězdí Herkula. Máme ji tady na monitoru, nebo na obrazovce, na kterou se můžete koukat. Ona v souhvězdí Herkula je velmi známá a je poměrně jednou z nejznámějších kulových hvězdokup právě na celé naší obloze. My jsme ale naším robotickým dalekohledem fotografovali ještě další kulovou hvězdokupu, která se v tomto souhvězdí nachází a tak nějak v podstatě se ztrácí ne svojí velikostí a svojí významností za právě kulovou hvězdokupou M13 díky tomu, že je o maličko méně jasná. Tak se na ní podíváme. Za chvíličku se nám to ukáže, tady má. Tahle hvězdokupa se jmenuje M92. To M značí, že je z Messierova katalogu. A pan Messier byl francouzský astronom v 18. století, který hledal komety. A jelikož na obloze bylo spousta objektů, které jako komety vypadaly, a on si je často pletl a pokládal je za nové komety, vytvořil časem katalog právě těchto mladých objektů, které v té dálkoli nebyly tak výkonné, takže všechny většinou se mu objevovaly jenom jako malé obláčky a od té doby máme tento Messierův katalog. Tato kulová hvězdokupa M92 je významná tím, že je to pravděpodobně nejstarší kulová hvězdokupa, kterou na naší obloze můžeme vidět. Hvězdy v ní jsou staré něco mezi 12 až 13 miliardami let, takže pohled na ní a jak vidíte na tom obrázku, tak byste ji opravdu viděli v našem velkém refraktoru, naší hlavní kopuli, tak je vlastně pohled do velmi hluboké minulosti. Také proto, že je i vzdálenější než ta předešlá kulová hvězdokupa M13, ta se nachází ve vzdálenosti 24 tisíc světelných let a tato dokonce až 27 tisíc světelných let. V podstatě my vám tyto fotografie ukazujeme vedle sebe, byly vyfotografovány ve stejnou dobu, ale světlo z téhle kulové hvězdokupy už k nám letělo celých 3000 let a teprve potom se uvolnilo světlo z té předešlé kulové hvězdokupy. Takže určitě, až nám situace umožní, rádi se s váma na tuhle kulovou hvězdokupu podíváme. No a v další části programu se podíváme na Liridy. Liridy je to zajímavý název, ale je to meteorický roj. Malý moment, za chvíličku se k ní dostaneme. Tak, tady máme obrázek. Všechny fotografie, které vám dnes budeme ukazovat, byly opět vytvořeny pracovníky hvězdárny tady v Hradci Králové, jak je fotografování tak upraveny, takže jsme nikde nepřebírali. Liridy, maximum tohohle meteorického roje, bylo 22. dubna. A tato fotografie, kterou vidíte, byla pořízena necelých 10 km za Hradcem Králové. Takže i přesto, že jsme opět ve střední Evropě, dají se na obloze fotografovat takovéhle krásné hvězdy. Na Liridy většinou astronomové čekají poměrně netrpělivě a je to z důvodu toho, že na jaře máme takzvanou velkou díru při pozorování meteorických rojů, protože významný meteorický roj v daném roce je vždy na začátku ledna. To jsou kvadrantýry, většinou kolem 4. ledna, 3. 4. ledna. A potom další významný meteorický roj jsou právě Liridy až na konci dubna. Takže poměrně dlouho se musí na takzvané létavice na obloze čekat. Ale stojí to za to. My se můžeme podívat,
právě tady do té spodní části, kde jsou zrovna zaznamenány dvě. Samozřejmě jsem tady nefotografoval na jedno, je to poskládáno z několika snímků a v podstatě, abych zachytil čtyři, které na těch snímcích jsou, tak mi to trvalo asi 25 minut. Krásně vidíte, jak mění barvu a prolétají zrovna souhvězdí labutě. Tady je hvězdička Dené. A tady to je zajímavá hvězda, to je hvězda Vega ze souhvězdí Liry. A v podstatě, když si spojíte dráhy těchto meteorů na obloze, dostanete se do bodu, kterému se říká radiant. No a z toho právě všechny, jakoby ty meteory, vylétaly. A radiant se nachází vždy v nějakém souhvězdí. No a podle toho, v jakém souhvězdí se nachází, tak podle toho se ten meteorický roj jmenuje. Takže v současné době to jsou právě ty Liridy. Je tady jedna taková zajímavost. Dost dlouho lidé přemýšleli, co to na obloze vlastně létá. Naši přeci ještě v Řecku, ještě před naším letopočtem, s tím neměli žádný problém, že z oblohy padají kameny. Posléze to byl problém poměrně velký a první astronom, který přišel s tím, že objekty nebo kameny, které pak dopadnou na Zem, tím se říká meteority, tak pocházejí vlastně ze vzniku sluneční soustavy a jsou vlastně v meziplanetární hmoty. Byl to astronom Chladný, byl to astronom slovenského původu a bylo to na konci 18. století. Ale dá se říct, že jeho kolegové ho brali za takového podivína. A přesto po čase museli na ten jeho přístup k vysvětlení právě těch jevů na obloze, tak i pak nálezu těch kamenů na Zemi, prostě přesvědčit, že to tak je. Ovšem, na obloze se pak objevovaly sprašky meteorů, kterým se začalo říkat meteorické roje a po dlouhou dobu šlo těžko vysvětlit, odkud se berou. Jednotlivé, jakž tak se dali ještě pochopit, ale ty sprašky byl velký problém. Oficiálně tento problém vyřešil italský astronom Schiaparelli, kdy v roce 1866 totožnil meteorické roje s kometami. I Liridy pochází vlastně ze zbytků, lépe řečeno kousků komety, která pravidelně létá sluneční soustavou, jmenuje se C/1861G1 Teicher, která byla objevena 4. dubna právě v roce 1861. Představte si v New Yorku, teď už by to nebylo možné, v New Yorku jsou rádi, že uvidí měsíc a veruší na to, že by tam objevili kometu. No a máme zase takovou malou spojitost tady s Hradcem Králové, protože v současné době se zjistilo, že možná Schiaparelli, ten italský astronom, který právě meteorické roje stotožnil s kometami, nebyl první. Našel se článek v tehdejším časopise Astronomische Nachrichten z roku 1836, kdy o téhle problematice píše český astronom Josef Morštát. On původně pocházel z Kolína, ale velmi často jezdil do Hradce Králové, protože tady u Hradeckého soudu pracoval jeho bratr Vincenc Morštát. A zároveň taková zajímavost opravdu zase k našemu regionu, právě Josef Morštát byl člověk, který pomohl objevit třetí prvnickou kometu na světě, která se jmenuje Běla a byla objevena tady v nedaleké pevnosti Josefu. My se podíváme na další snímek. Moment. To je vlastně ten samé pole, které jsme viděli předtím, ale těch 25 minut nasnímáno je spojeno do jedné fotografie. A tady krásně vidíte, jak nám už tady, i když je duben, vychází letní obloha. Opět hvězda Vega ze souhvězdí Liry. Tady máme část labutě a všimněte si těch narůželových částí, to jsou vlastně mlhoviny. A tady je krásně vidět mlhovina, která má označení NGC 7000, jinak ji známe pod názvem Severní Amerika. To, že jsou tady takové rozmazané části, to je proto, že tyhle snímky byly skládány na hvězdy. To rozmazané jsou koruny stromů.
A než si je přiblížíme trošku jinak, koukneme si ještě takový malý detail a všimněte si takovéhle malé části, která tady takhle kouká, říká se tomu asterismus, ono ty hvězdy spolu nesouvisí a u nás tomu asterismu říkáme ramínko na šaty. Krásně tady vidět ramínko a tady ten háček, jak byste to pověsili do skříně. Opět se tady pak v letních měsících na ten asterismus, který je nedaleko hlavy labutě, můžeme podívat. No a teďka se podíváme na to, jak by vypadla obloha, kdyby jsme nechali horizont stát a skládali vlastně ty hvězdy jedna vedle druhé. Je to opět 25 minut složených snímků a vidíte, jak nám ty hvězdy dělají krásné kruhy na té obloze. Tady jsou vlastně jenom začátky těch kruhů. A jediná hvězda, která jakž tak vypadá jako bod, je právě Polárka, nebo co ta Severka. Takže tady s tím směrem, kde mám teď šipku, můžeme si to přiblížit, je Sever. No a tady krásně vidíme všechny ty hvězdy. A pokud se vám tady zdá, že jsou tady takové šňůry na prádlo, to jsem špatně nefotografoval, to nejsou šňůry na prádlo, ale bohužel to jsou družice společnosti SpaceX Starlinky. O nich se teďka hodně mluví a hlavně nám astronomům vadí právě při tom nočním fotografování a při pohledech na oblohu a tady to vidíte proč. Prostě přes to pole nám létá jedna družice za druhou a bohužel to pozorování nám velmi silně narušuje. A abyste měli představu pro nás, jak je to velmi nepříjemné, ukážu vám ještě video, kde si můžete, bych to řekl, tak ochutnat ten pohled na oblohu právě, když ty družice prolétají. A opět je to poskládáno právě ty snímky, které jste pak viděli v těch fotografiích, těch 25 minut pohromadě. Takže vidíte, v podstatě každou chvilku nám na levou proletí velmi jasná družice. A to nám velmi znepříjemňuje to pozorování. Majitel společnosti SpaceX, Elon Musk, se k tomu ale staví čelem tomuhle problému a snaží se tyhle družice, mají zatím na obloze jenom několik stovek a mají být minimálně 12 000, mluví se i o větším čísle, tak se snaží upravit tak, aby neodrážely tolik světla a na Zemi tolik nevadily. Uvidíme, jak to nakonec dopadne. Já se s vámi pro tento chvíli loučím a předám slovo Kolíně. Počkejte. Dobrý večer, moje jméno je Radka Pavlíková a ráda bych vás vzala na takovou malou prohlídku noční oblohy, tak jak byste ji teď aktuálně mohli pozorovat dnes nebo v nejbližších dnech, kdyby tedy samozřejmě nám v tom nebránili mraky. Máme teď půlku května, ale přesto ještě večer po setmění můžeme zahlédnout zbytky krásné zimní oblohy. Teď ukážu, kdybychom se podívali směrem k západu, co by se tam aktuálně odehrávalo. A jen pro doplnění uvádím, že prohlídce oblohou nám teď pomáhá program Stellarium. Možná ho mnozí z vás znáte. Lze si tento program zdarma instalovat na vašich počítačích a může tak být pro vás významným pomocníkem při orientaci na noční obloze. Takže když se podíváme směrem k západnímu obzoru,
Pro ty znalejší jsou tu ještě názvy hvězd zimních souhvězdí, ale protože už máme květen, tak těm se věnovat nebudeme. Já bych se zastavila teď jen u jednoho objektu, který ještě v těchto dnech máme už tedy trochu níže nad západem, nebo téměř už nad severozápadem, a to je planeta Venuše. Možná jste si ji všimli v posledních dnech a týdnech, protože Venuše je v současnosti opravdu naprosto nepřehlédnutelná. Jakmile se večer začne stmívat, nádherně nám září a je takovým klenotem té večerní oblohy. Venuše dokonce je vůbec třetím nejjasnějším objektem, který na obloze můžeme pozorovat. Po sluníčku a po měsíci je Venuše právě na třetím místě, takže vlastně žádná z hvězd noční oblohy není jasnější než planeta Venuše. Možná vás překvapí, pokud jste ji teď někdy viděli, jak opravdu nádherně září, že kdybychom se na ní podívali trochu blíže, jako bychom použili nějaký dalekohled, tak podívejte se, že z našeho pohledu, tedy od planety Země, je v současnosti osvětlen od Slunce jen velmi úzký srpeček této planety. A přesto tak nádherně na naší obloze září. Planeta Venuše dosáhla své maximální jasnosti před koncem dubna. V současných dnech se nám bude její pozorovatelnost poměrně prudce zhoršovat, protože jednak se nám už zkracují noci, a také se Venuše pomalu blíží ke své dolní konjunkci se Sluncem. Dolní konjunkce nastane 3. června, takže vlastně už moc dlouho jako večernici ji na obloze neuvidíme. Ještě než se dostane do té zmiňované dolní konjunkce, tak v příštím týdnu, 22. května, Venuše bude v konjunkci s planetou Merkur. Konjunkce znamená, že nám pozemšťanům se ta dvě tělesa promítají blizoučko u sebe na obloze. Takže vlastně toho 22. května budeme moci pozorovat Venuši a kousek od ní planetu Merkur. Už budou ty podmínky trochu horší, protože ty planety budou nízko nad severozápadním obzorem. Ještě vám určitě tento úkaz v příštím týdnu v našem dalším vysílání připomeneme. Jinak, kdybychom si chtěli něco povědět o planetě Venuši, když nám tak nádherně zdobí večerní oblohu, tak alespoň v krátkosti jedná se o planetu co do velikosti podobnou naší Zemi, je jenom o něco málo menší než planeta Země. Podobně jako naše Země má také Venuše pevný povrch tvořený horninami, ale tady veškerá podobnost končí. Podmínky na planetě Venuši jsou zcela odlišné, můžeme říct přímo pekelné ve srovnání s naší Zemí. Teploty na povrchu Venuše totiž dosahují téměř 500 stupňů, což je způsobeno tím, že Venuše má velmi hustou atmosféru a ta způsobuje tzv. Skleníkový efekt. Díky té husté atmosféře také na povrchu Venuše je zhruba 100x větší tlak než na povrchu Země, takže podmínky naprosto nesrovnatelné se Zemí, opravdu doslova ďábelské, nicméně na obloze Venuše září nádherně, takže pokud se na ní budete chtít podívat, využijte nejbližších příležitostí, kdy ji ještě můžeme jako večernici na naší obloze vidět. Pokud byste to nestihli, tak až se přehoupne přes dolní konjunkci začátkem června, tak už v průběhu června začne znova vlastně svítit na naší obloze, ale už co by jítřenka, takže v ranních hodinách. Ale pojďme se podívat od Venuše úplně jiným směrem. Venuše je tedy zhruba nad severozápadem a my teď otočíme naši hlavu směrem k jižnímu obzoru, kde už panují krásná jarní souhvězdí. Pokud byste se chtěli zorientovat na jarní obloze, možná vám v tom pomůže takzvaný jarní trojúhelník. Zvýrazním ta souhvězdí, která k jarní obloze patří. Jarní trojúhelník není žádné souhvězdí, je to jenom takové seskupení jasných hvězd, asterismus, který vlastně propojuje tři poměrně jasné hvězdy jarní oblohy ze třech různých souhvězdí. Hvězda Regulus patří do nádherného jarního souhvězdí Lva, to máme zde.
řeknu ten trojúhelník, aby nás tam nerušily čáry. Následuje hvězda Spica, která je ze souhvězdí Panny, a pak o kousek výš nádherná, vlastně nejjasnější hvězda jarní oblohy, hvězda Arcturus, patřící do souhvězdí Pastýře. Takže to jsou taková tři typická souhvězdí pro jarní oblohu. A pokud byste z vašeho místa pozorování měli dobrý výhled i níže k obzoru a nerušila by vás tam nějaká světelná záře z vašeho města nebo z nějakého sousedního města, tak byste se mohli pokusit najít takové dlouhé klikaté souhvězdí nazvané Hydra. A na hřbetě Hydry pak dvě taková menší souhvězdí, zase typická pro jaro, souhvězdí Havrana a souhvězdí Poháru. Pokud byste ke svému pozorování měli k dispozici i dalekohled, tak byste se mohli pokusit nalézt některé zajímavé objekty, které v té jarní obloze jsou k vidění. Já bych vás upozornila na kulovou hvězdokupu s katalogovým označením M3, která patří do souhvězdí honících psů, ale možná lépe se vám bude orientovat podle Pastýře a souhvězdí Vlasy Bereniky. Tu hvězdokupu najdete zhruba někde mezi těmito dvěma souhvězdími. Když bychom si tu hvězdokupu zase přiblížili dalekohledem, tak při pohledu do dalekohledu byste viděli zhruba takovýto pohled. Zase ohromné množství starých hvězd. Ty staré hvězdy, jak už se zmiňoval kolega Martin, se právě zhlukují v těchto kulových hvězdokupách. Takže to je jedna z hvězdokup, které byste se mohli pokusit nalézt. A když jsme u jarní oblohy, ještě vás vezmu do takového nemoc nápadného souhvězdí Raka. Je to jedno ze zvířetníkových souhvězdí. A pokud byste našli dvě hvězdy, takové nápadnější, které z tohoto souhvězdí jsou viditelné, tak zhruba mezi nimi najdete ne už kulovou, ale otevřenou hvězdokupu nazvanou Jesličky. Takže zase je to takové seskupení zde naopak mladých, poměrně mladých hvězd s názvem Jesličky. No a Martin se zde zmiňoval o kulových hvězdokupách v souhvězdí Herkula. Tak pokud byste je chtěli nalézt, ještě vám ukážu, kde hledat souhvězdí Herkula. Máme zde ten jarní trojúhelník, který jsme pospojovali Arcturus, Spica, Regulus. A když půjdeme dál, jsme zhruba mezi východem a jihovýchodem, tak tady máme souhvězdí Herkula. Nápadné z tohoto souhvězdí jsou tyto čtyři hvězdy, také někdy říkáme, že nám připomínají takový květináč. A právě na jedné z těch spojnic toho květináče najdete hvězdokupu M13, kulovou hvězdokupu, kterou vám Martin ukazoval na fotografii. A ta druhá ze souhvězdí Herkula je o kousek výš, to je ta kulová hvězdokupa M92. Snímky jste už viděli, tak já vám tyto ukazovat nebudu. Herkules už patří do letní oblohy. Tu vám ještě dnes představovat nebudu, necháme si ji na některé z našich příštích vysílání, ale přesunuli bychom se teď dále nocí, vlastně už směrem k ránu, protože v těch ranních hodinách ještě máme na obloze velmi zajímavé objekty, tak se na ně pojďme podívat. Trošku ještě vrátím čas, aby nám tak moc nesvítalo. Přesunuli jsme se do 4. hodiny raní. Nad jihem vidíte, že už se nám rýsuje krásná letní obloha. Jestliže jarní oblohu nám pomůže nalézt jarní trojúhelník, tak letní oblohu zase tvoří tzv. Letní trojúhelník. A když vám ho zde spojím, vidíte, že jednou z hvězd letního trojúhelníku je hvězda Vega, o které se také zmiňoval Martin. Zde je právě to poměrně malé souhvězdí Liry, odkud zdánlivě vylétají ty Liridy, které jste tu před chvílí mohli obdivovat, takže odtud ten meteorický roj. Ale já jsem říkala, že letní obloze se zatím věnovat nebudeme. Nicméně chtěla bych vám ještě ukázat klenoty současné ranní oblohy. A těmi jsou bezesporu tři krásné planety,
které se nám v současné době na ranní obloze ukazují. První z nich vychází nad obzor Jupiter, největší planeta sluneční soustavy, nemá pevný povrch, je to plynný obr. Kdybychom se podívali do dalekohledu na planetu Jupiter, tak by se nám naskytl zhruba tento pohled. Mohli bychom v jeho atmosféře obdivovat nádherné barevné pásy a pokud bychom měli dostatečně slušný dalekohled a štěstí také v tom, že nám Jupiter zrovna nastaví tuto stranu, tak byste v tom spodním tmavém pásu mohli zahlédnout takzvanou velkou rudou skvrnu. Jedná se o gigantickou bouři, která v atmosféře Jupiteru zuří už několik staletí, tedy tak dlouho ji tam lidé pozorují. Vidíte, že u planety Jupiter se nám objevují ještě čtyři takové nápadné body. To jsou čtyři vlastně největší jupiterovské měsíce. Měsíc Io, Europa, Ganymedes a Callisto. Abyste nebyli zklamáni, občas některý z těch čtyř měsíců je třeba zrovna schován z našeho pohledu za planetou Jupiter, takže někdy tam všechny čtyři nevidíme, ale i menší hvězdářský dalekohled vám pohled na tyto Jupiterovy měsíce běžně nabídne. Když se trochu oddálíme, tak už se nám zjevuje kousek od Jupiteru i další nádherná planeta, planeta Saturn. Obě tyhle planety budete moci obdivovat hlavně v letních měsících, kdy bude jejich pozorovatelnost nejlepší, protože jak Jupiter, tak Saturn se během července dostanou do takzvané opozice, budou tedy na obloze vlastně po celou noc. Jakmile zapadne slunce, tak vyjdou tyto dvě planety. Planeta Saturn je pochopitelně známá hlavně díky nádherným prstencům, které uvidíte právě až při pohledu do dalekohledu. A když budete mít lepší dalekohled a dobrou viditelnost, tak někde poblíž planety Saturn můžete zahlédnout i měsíc Titan, jeho největší měsíc. Planeta Saturn je druhá největší planeta naší sluneční soustavy a podobně jako Jupiter patří také mezi plynné obry, takže nemá pevný povrch. No a třetí z ranních planet, tedy v současné době ranní planety, je rudá planeta Mars. Ta dosáhne opozice až v průběhu října, takže tehdy bude nejlepší vlastně viditelnost nebo pozorovatelnost planety Mars. Planeta Mars na rozdíl od Jupiteru a Saturnu má pevný povrch, podobně jako naše Země, je menší než naše Země a určitě jste o ní už mnohokrát slyšeli, po jejím povrchu jezdilo a jezdí několik sond, které Mars zkoumají a díky nim se dozvídáme o této zajímavé planetě spoustu nových informací. Kromě tří planet na ranní obloze by dnes nad ránem byl k vidění také měsíc. Ještě se podívejme, jak by měsíc vypadal právě dnes ráno. Během zítřka se dostane do fáze takzvané poslední čtvrti, takže vidíte, že je osvětlen od slunce z našeho pohledu z levé strany. Krásná pozorovatelnost kráteru na jeho povrchu právě v době první nebo poslední čtvrti. Akorát poslední čtvrt můžete obdivovat právě v ranních hodinách, tak nevím, jestli se vám chce stávat, abyste mohli zamířit dalekohled a podívat se na krátery. Lepší bude vydržet zhruba 14 dní, kdy se měsíc dostane do své první čtvrti a pak vlastně bude možné obdivovat ty krátery ve večerních hodinách, což je pro většinu z nás určitě příznivější čas pro pozorování. To je to hlavní, co jsem vám chtěla ukázat ze současné oblohy. Takže připomenu to nejdůležitější, to, co už moc dlouho si vychutnat nebudeme moci, a to Venuši coby večernici. Takže pokud se nám v nejbližších dnech vyjasní, nezapomínejte svůj pohled stočit k západu, k severozápadu a všimněte si naprosto nejjasnějšího bodu, který se nám tam naskytne. Bude to planeta Venuše. Tak s tímto pohledem se s vámi pro dnešek rozloučím. Budeme se těšit na naše příští vysílání. Mělo by se uskutečnit ve stejnou dobu, ale v pátek. Tato naše vysílání vlastně jsou jakousi náhražkou našich tradičních večerních programů. Zatím tedy máme středy a pátky a nejbližší vysílání tedy nastane tento pátek v 19:30.
Takže pokud se chcete podívat, co nového vám z Hvězdárny nabídneme, nezapomeňte už za 2 dny znova si nás pustit. Děkuji vám za vaši pozornost, přeji vám krásný jarní čas, jasné nebe nad hlavou a když budete mít chuť, vyražte se podívat na jarní oblohu. Určitě stojí za podívání. Mějte se hezky a opatrujte se. Budeme se těšit, až se s vámi budeme moci sejít přímo tady u nás na Hradecké Hvězdárně. Hezký večer vám všem.